Ještě jedno. Akce. Jsem si mrtví lidi si vzpomněl. Máme 2 minuty na disku. Třeba bych měl co společného s jakým Romem, že? Tak, co máme říct? Protože ty jsi řekl Romem. Romem. Promiň. Adelko, promáte, prosím. Ty jsi tak, viděl. No, to se tak já si to tam taky do nosu, budeš si smát. To je to, asi nějaký vtípek. Připravíme se? Akce? Chutná. No jo? Nenina. Promiňte, není Nenina. Chutná. No jo, Nenina. Pojď ti, vole, jde. Na to jde? Chutná. No jo, tak nevím, ne. Promiňte, stopněte, co já si musím. Dobře, nezlob se na mě, ale podle mě si to moc kůžíš k tělu. Pardon. Promiň. Brácha, dej to být, jsme to řezali ve třech, ty vole. Je to důležitý. Jak kam se tam se to podělo? To bys nechal kladit. Tak povídej. Včera večer nám zase začal protékat ten hajzl. Nedrží. No musíš to odlepit, víš, mami. Dobrý den. Žádný keci, dokud neřeknu. Jasný? Žádný šaškárny. Jsem to celý p***a, pojď. Když ty jsi tak doma strašně nespokojený, tak si zbal svých špěk špěch. Libore, prosím tě, skočíš do vázy. Šáklo sukra by se mě vysypalo. Hopci! Tak to jsme na tom stejně, protože já jsem spal s tvým tátou. Ondro, pustíš Míšu? Ale jenom pod podmínkou, že mi dáš. Čau! Prosím! Škudala je! Neoslavili jsme jenom narozeniny, ale... Co se dělá? Sorry, vole, to je strašné. Luďa! Jediný dámy jsou... Prosím, si jí nechali prvnit. Dechněte na mě. Cože? No dechněte na mě. To myslíte vážně? Já se omlouvám. A to bylo, kdyby něco dát pusu. Dechněte na mě. Cože? No dechněte na mě. Botinky. Akce. Jsem si měl mrtvý lidi, jsem vzpomněl. Máme 2 minuty na disku. Třeba bych měl co společného s jakým Romem, že? Tak, co máme říct?
Chutná, chutná? No, není ne... No, ti volej, jde. Na to jde? Chutná, chutná. No jo, tak není ne... Promiňte, stopněte tohle, já si musím... Máš papíku? Daj, moc se na mě směje. Začet. Za celý večer jsi neřekla ani slovo, ty jsi už pořád na mě tak naštvaná. Za chvilku se probudám já. Pak už to nebude. Dobrý, pojďme, sorry, sorry. Prostě máme každý asi úplně. To nejde. O té večeři jsme bude dokonce i zda... Do Pardon. Co je tam, jak to je přesně? O té výborné večeři se mi bude zdá. Ano, děkuju, můžem. O té výborné večeři se mi bude i zdát. No, děkuju. A vzpomenu se na ní i zítra, až si budu na faře ohřívat párky. Co vám je?